toč všecko mému zvláštnímu vyjádření. Jinak na Mixeru, na YouTube a na Twitchi. Budu pokračovat v druhé epizodě, tam, kde jsem skončil. Tak snad všecko běží, jak by mělo. Zatím běží. Nevím, jaká bude kvalita, zůstal tam včerejší kodek, jak jsem to nastavil po Minecraftu. Tak by to mohlo být i lepší. Útrapy Alana Wakea. Jo. Tu jsme ty, vítej. Minecraft. Já jsem četl komentáře. Tak Minecraft možná dneska bude zase. Protože tady mě naposled zabili. A já mám jít do toho Loverpicku. Ani nevím, 16 nábojů. Chci se zbavit toho velkýho. Jsem. Dělej, přebito. Dobrý. Hop. Nemám náboje, do prčic, no. A teďka oni mě odsaď nepustí, můžu se chránit jenom baterkou. A já nevím teďka, kudy je Loverpick. Au. Já jsem zaběh blbě. Takže to je tady doprava. Pojď, tamhle jsem v bezpečí. Aspoň prozatím. Tak, mám tady checkpoint, takže už v pohodě. Uf. Musím se bránit vlastním slovem. Hora nahoru, no. Jo. Ne! Zase jsem zabloudil. To snad není pravda. Jau! Utíkej! No tak... To je tak, když nemám náboje a nemůžu se podívat pořádně, kudy se tam mám dostat. Ale dobrý, já vím, že jsem na checkpointu. A vy to vidíte taky. Au. Můžu jenom uhejbat. Ty kráso, tak já zase zemřem. Máte rádi světlo, já jo. Dobrý. Tady jste v bezpečí. Ani náhodou. A je to. No. Stačilo, aby tady... Jo, takže tamhle tudy dolů. OK. Na most. 1846 založeno. Datováno teda. Vidět centrum. Největší strom. Jaký náboje, prosím. Mně řekněte, že tudy to nejde.
Nechte mě, hoši, já potřebuji zjistit. Kam pryč? A kudy? Nejsou totiž žádný dole pořádně. Au. Dobrá, oni se vypařejí, když jsem na světle. To ty cedule pitomí. No ale tudy to nejde, že jo? Aha, jde. To už jsem mohl projít dávno. My máme list? Jsem říkal, že až bude na to čas, tak to celý projedem. Další checkpoint. Konečně. Ne. No a tady jich bude a já je mám pak vystřílet. Jestli se nepletu tam naproti. Mimo most. Kvalita dobrá, mety. Dělá to nějaký velký hovadiny. Prosím, zavřete dveře, abyste nevypadli z okna. Jo. Shit. To je jízda. Spasa che passa. Come on, we gotta get moving. More of them Pojď, coming. jestli chceš. That flashlight's kid stuff. Baterka je pro děti. The flares will keep the bastards away. You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but Let's move. I lost my gun back there. Jo, ztratil jsem zbraň. Just keep that light A steady. není tady ještě It took a něco? moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake. You better keep up. Jo, teď běžím. On je postřílí, ale já jim tam musím hodit flaru. Ruce mám v pohodě. Aha. Vzduš losositej. Do prčíc. Ale fakt Prismik, vole. Hoď tu světlici. Přijedete ve 4, super. Just keep coming. Die already, die! Tak. Lover's Peak. Right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Dej mi zbraň prostě. Are you Na kidding? to Give me the zapomeň. gun. No time for back talk. Pull them off, damn it. Ježkovi oči. No. To je dobrý. Just a little longer. Scare them off. A je. Už to Get some light on rozdělej. those bastards. That'll keep them off us. Ještě jedno Just a prknu. little longer. I almost got it. Okay, it's open. Jo. Move it or lose it. Budeš je zabíjet, nebo ne? Tak jdem dál.
Když on ani nás budou otravovat, že jo. That's what I got for you. Come on. Only sissies are afraid of the dark. Jo. 4 světlice. Better get ready. They'll be on us soon. Jo, tady je to na tom mostě, co jsem vám říkal, nebo co to je. Tady jich bude jak much. This is it, Wake. The last stand. There's more Si flares ještě here. Get pamatuju. ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're Jo, coming! dej mi That's zbraň. not how this goes. Get with the program, Wake. Hear that? It's them. Stop fighting me! Počkej, jo, tamhle ze zhora ještě vlastně přijdou, jo. Au! Boy! Ah! Vem ho! Smí po mně už nikdo nic hodit. Dělej! This is a piece of cake, Wake. Poslední baterky 3. Stop! Co? No! Světlice pitomí. Stand. There's more flares here. No. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. Jo, nemáme v plánu, okej. Ne. Ježiš, proč to nestačí? Otoč se, už máš přebyto. Naláduj to tam! Monster! This is a piece of cake, Wake. Stop fighting me! Feel that? I bet it hurts. To by měl být snad poslední, ne? Oh, this. Ah, that's right. No na něj to nestačí prostě. That's right. Jo. To schořeli aspoň po světlici, ty. Die already. Die! I got your number, boy. See? Nothing to it. Žádný. Let's cut the act now. Where's my wife? I knew you were going to say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're going to bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you... Počkat, vážení, vy nevidíte určitě titulky kvůli tomu. Tak já to tady poupravím. Pak seš. Jo. No a donaty.
Jo, to taky schováme. Ty pak seš. Takhle to udělám. Tak. Nahoře se některé věci nezobrazujou. Nevím zatím proč. Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her mouth. Vážení, chcete, abych přeskakoval abych přeskakoval ukázky? No! Come back here! Vrať se I zpátky, swear I'll prosím kill you if you tě. hurt Alice! Do you Ty hear me? konzervo jedna. Come back here! 4. He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. A mám jenom 45 v ruce. A do háje to asi lupne. Tady už jsem nebyl, takže nevím, co se tu bude odehrávat. Ale to je asi jasný. Hele, co pak to je? Pánvička? Past? Jo, do ty můžu nalákat. Past na medvědy. Aha! Co mám teďka dělat? Rusty had warned me about these traps. It hurt my hand. I was stuck. Do ní nesmím šlápnout, já myslel, že ji můžu sebrat. Oni se jinak snad ani nezobrazí, koukám. Ježíš Maria, to je údolí pastokladu. Dobrý, zatím dobrý. Fuck! Pojď. 18 nábojů, to mi asi stačit nebude. Bych se více rozhlížet. Tady musím opatrně, no. Tak jo. Sebral jsi to všecko. 42. Tady někdo měl party. Pak máme mít fejka trojkovýho. Kudy dál? Kdyby tudy. Já to se asi vracím. Tamhle přes strom, jo. Make to Trantwood. To je asi dojdi na pilu, nebo něco takového. Checkpoint. Nebude tady něco schovaného. Fuck! Ty vole, se mnou to sáplo, vážení. Když jste na cestě. Dělej přebyto. S těma světlicema bych měl asi brzdit. Ahoj. Možná dneska.
Uvidím, kam se tady dostanem. Kvalita je lepší než minule, doufám, že jo. Jdeme na 25 snímků v palce, takže by to mělo... Kurně. Pojď. A, jsem v bezpečí. Jinak na Epiku jsou 2 hry, tak si je klivněte, je tam Danger... Počkat, jak ono se to, hele, broka. Pojď, počkej. Nebo Mutant, něco takového se to jmenuje, hele. Tam je kafíčko, všecky samozřejmě nepozbírám, abych to splnil. Protože už jsem některý mysnul. Hahaha. Tetko, odpověz. Tak. Joj, tohle nemám rád. Počkat, mám jít dolů. Vypadá to, že jo. Chtělo by to náboje. Jdem. Pokus. I had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just Jo, fallen, tam by mohlo být but it was very old and obviously hadn't flown in nějaký decades. další věci, jako, že jo. Looking at it sent a shiver down my Nazdar, spine. K6AM, vítej, ahoj. Vítej na Twitchi. Jenže tam to bude nebezpečný, podle mě. Jo. Kráso, co se tu děje? Tak, já se musím dostat nějak na to letadlo. Bude tudy? Kdyby? Ne. Tudy ne. Vlezem dovnitř. Ono to jede? Nebo se to mělo jen zvrhnout? Kudy nahoru? Tak to mi řekněte kudy. Aha, tady. Hop, vylez tam. Je, lootbox. Dej a dej na hlas. Zdá se vám to, že je to moc potichu? OK, já jsem nevěděl, nikdo nenapíše pořádně. Efekty, špík volume, cinematic. Já to dám takhle, kdyby to náhodou řvalo, tak mě prosím vás napište, děkuju. Není to tak těžký, ale je to moc nahlas, není ti tolik rozumět. V pohodě. Tak, můžu to prohledat. Flyerky, ok, světlice. Tak a teďka zpátky na cestu, že? Tady už nic dalšího nebude, akorát sičáci. Neublížíš si. Je taková malá, to se nemohl víc pokrčit kolena, že... Já se vrátím ještě nahoru, snad se mi tam hodí checkpoint zase, abych měl všechny náboje, pojď. Ale ne, nezlob. Bude tak tudy ne, jo. To oběhnem, jestli to půjde. Nepůjde. Tak kde je nejbližší, nevím. Nevím, kde bude, no tak když tak půjdu odtamtať. Tamhle vypadá, že by mohl být. Tady bude asi veselo, koukám. Party! Dělej!
Oši, tady je generátor, super. Ne! Dělej! Tak dobře. Pomůžem si světlici! Startuj. Já to můžu zesílit ještě tady. Dám to na 5 nebo na 7. Minus 6,5. Ale bude to docela ukřičený. Tak. Jo, tady je to hladový. Jak se máš? Docela to vyjde. A vy? A nebo ty? Vyspal jsem se, jak je mi docela fajn, páteř tolik nebolí. Je někdo? Nikdo? Přebij si to. Kurde. To prčic, honem. To je, kolik vás tu ještě je? Jeden. Jo, světlice už nemám, mám jednu. Je někdo brousí s nožem, a? Se sekírkou. Jo, tak to je Habermanův mlýn, vážení, jestli tohle. Viděli jste ten film? Doufám, že jo. Tak, půjdem odsaď, jo. V pohodě, to je dobře. Je! A to jsem asi neměl. Počkej, sud mi spadnul. No, jinak musím do útrop střev. Bude fajn! Co to je? To je nějaká fuj blbo. Jo, vítejte tady. Bez baterky se vším. Jsem nevěděl, že ingoustovi skvrny tady ubližujou. Tady někdo nadělal kaňky s perem. Počkat. Co se tady bude odehrávat, když tady? Někdo tady píše určitě ingoustovým perem. Hele, já tam se dostanu. Jak? Musí nějak vytáhnout. No, hoď to. Ježišmarja, jak můžeš spadnout? Tohle ne. Neplánuješ si zahrát Bandy and Int Machine? To nevím, co je za hru. To je nějaká střílečka? Nebo nějaká hororovka? Co? K6? Uf. Hororovka? OK, tak já si pak nechám otevřený chat. Až skončím a podívám se na to. Karab, aha, tak promiň. Když vy tam máte tam zvláštní čísla, že? Kofí, no to mám na stole u sebe. A moje výslovnost, já se za ní nestydím. Ani za to, že koktám a takový. V kolik bude Dauntless? Nevím, teďka streamuju tady Alana Žvejka. A jeho prasečí vzpomínky. Takže jo.
Stream je 30 minut, no tak minimálně určitě 2 hodiny poběží tohle. Tady už nic dalšího není. Se tu nelíbí. Upozorňuji vás, že tady v té pasáži už jsem nebyl, protože už jsem to nestreamoval. Další list. Ani jsem to osobně sám nehrál. Mě to pak nebaví, že jo. Ono je to o ničem, nejsou to pravý emoce. Teďka bych měl jít kam? Dolů někam. No, do vody skákat rozhodně nebudu. To je to právě potom lepší. Jde dolů nahoru. Si dolů přímo. Prohledej horní patro. A já jsem blbě teďka. Dá se to stáhnout dolů? A jsou tu schody. Dobře, tak já jdu vyběhnu. Fajn! Už zase ta kaňka. Horní patro, úplně až nahoru, jo. Tady nic není. Vážení, asi tady něco zavřu, protože to stejně nefunguje. Tak. Jo. Teď jsem si to otočil, no, tak to bude zajímavý. By the way, slyšel jsem, že u tebe mám follow. Neber to zle, ani jsem nevěděl, že ho u tebe mám. No vidíš to. Jo, to člověk, když má víc povinností a všeho možného, tak na to nakonec zapomene, že jo. Tak já bych tady párkrát spadnul a půjdu to znova. Tak bože. To jsem zvědavý. Vejku, skoč tam už! No takhle, přesně, úplně dokonalý. Tak jo, já to rychle prolezu. Nemáme sloní hlavu přece, ani mozek. Kamak. Tagam. Takže asi... Ty kráso, Alkáce, já se vždycky leknu. Ty páso má pan... Malinko má. Od kolína. Protože si to tam nemůžu zkrátit. Možná, že to jde, ale zkoušet to nebudu. Dobrý, teďka už vím, že to tady musím prostě rychle vyběhnout nahoru, dát se pozor na tady ty kouňoury. A... To já nemusím ani skoupnout tu baterku. Baterie je pro děti, ano. Ale je to rychlejší, že jo. Tak tady zase vezmu tu listinu. Vyběhnu a schodím to zatížení. To tamto. Bedny je tady. Nejlepší hororovka. Nevím, každý horor má něco do sebe, jo, abych přiznal. Jak se to ale... Ty bedny, mašin, ale ani SPC nepozřel. Počkat, ono za těma bednama fakt vážení něco je. To musím dolů, že jo? Jestli se tam dostane. Já už se tam nedostanu. To bylo vejš. A teďka kde? Já se tam ještě vlastně můžu potom... Počkat. Ty bedny jsou tady. A co by tam mělo být jako? Teďka už tam nejdu. To leda vylíz nahoru, ale tam už se nedostanu, no.
Možná, že tam bude nějaká listina, jak jste psali, nebo něco takového, že jo. Ale já to nechci. Třeba zase umře chudák, no. Jo, teďka málem umřel. Hop. Žvejku, pojď. Jde ti pozvánka na Discord. Jak to, že nejde? Na ten hosting nejde? Počkat, na to se podívám teda. Kdybyste chtěli kecat a hrát, tak na to se musím juknout, vydržte. Facebook, ten funguje. Discord. Už to kontroluju. Funguje. Jo, funguje, je to funkční. Teďka jsem na něj vyjel. Musíte Discord host, pokud chcete. Tam, když budeme něco hrát, nebo budete hrát se mnou, tak budete v hostovací místnosti a vás přesunu do určité místnosti jiné a moderátor ověřeno Streamlabsem, dal si ještě like, teď máš možnost. Tohle, jak píše, tak nefunguje. A to je pro YouTube, ty můžeš dát akorát srdíčko, no. A nevím, jak je to, jako jak se to tady ještě pak další. To je pro YouTube, víš? To je jenom informační zpráva, ale na Discord, pokud by člověk chtěl. A jak říkám, chtěli byste si zahrát, to funguje, na Facebook fan to funguje, na Instagram tam nemám. Ten moc nestíhám. Tak počkat. Už jsem úplně až nahoře? Ne, ještě tady je žebřík. Nezapomněl jsem tu něco. Takže... To je divné, no. Že je tam nesprávný odkaz. No jo, to je... No to odkaz přímo není, jo, to je jenom... Hele. Jenom, že vlastně tě to informuje. Maserovu pivku, to je Streamlabs Element, to budu muset taky někdy poupravit. A hlavně to je informace pro ostatní na YouTube, že jo. Jinak ty odkazy třeba na Facebook a tak, to funguje, kromě teda Maserovy pivky, to jsou jenom taky informační věci. Takže kabame. Ne, jako vážně. Temnota. No se to ukazuje postupně třeba i na donaty. Kráso! On mě schodí do vojdu, že jo? Bože. Tak se postupem, když je tady hodně lidí, tak se zobrazují i jako na donaty na Twitchi, tam by měly být odkazy na Paysafe kartu, na všechny možný. Všecko funguje, všechno dojde kam, kdybyste chtěli donatovat, kam to patří, tak. Chcete si zahrát? Chcete stavět? Mohli byste těžit, no to je pravda, že jo? Proč se rozprávám sám se sebou? Ty to, Greene, nevidíš, ale já reaguju i na Twitch, víš? No nepíše, já vidím, že jsem tu len já. Vážení, já vám aktivuju server na Minecraft, pak vám hodím, pokud... Tak přesně, vidíš, Karam tamhle, je teďka na YouTube, jinak jsem mu odpověděl na Twitchi, tak. A určitě tam bude zase dočasná. A být tam také v MC. A ne, já streamuju, hoši. Teďka nemůžu být na 2 místech zároveň.
Co? Tak, jaká bude IP adresa? Uvidíme, až to nastartuje. Až to zazvoní, tak to pak musím ještě potvrdit. Jedna 12.0. Když si tam dáš ty tečky. A je to Pocket Windows a tak Xbox. Ano, pán je na Aternosu, ano. Tak, ještě bych tady... Co mám dělat na ty pile? To mě trochu vyvedli z míry. Tady nic není. Tu musí být, hele, listina, jak se tamhle tudy. Uhni. Tady máte taky kostičky, jako, tak jako co? No. Tak vylez. Poca si to. Oknem ven. To asi blbost. Jo, slyšeli jste taky o tom, že by mohl být teoreticky Alan Wake. To je trojka. Ale ještě to není to totálně potvrzené. 3 minuty budete muset vážení čekat. No, ještě minutku musíte vážení vydržet, já to teďka potvrzuju. Jo, někdy to je doba a někdy je to hned. Ale navýšili aspoň ramku na 900, no. Z 500. Tak, počkat. Zalez. Ještě zhruba tak minutu, no. Přesně to, oko bych si taky jako... A už se to načítá. Počkat. Já jdu blbým směrem, jo. Pojď. Tam jsou... No tak. Vidíte? To taky těší na Minecraft. Že půjde pracovat. No někdy tam je fakt, i když vám to ukazuje, že minutu. Tak někdy musíte počkat. Jo, doufám, že se to tady nesvalí. Tady nic není. Tak to bude asi tudy nahoru, že? Jo. Oh! Hoši! No. Poslední světlice. Tak pojď. Ježišmarja, zrovna když ho mám zacílenýho. Mám pro vás špatnou zprávu, server spadnul. Takže budete muset znova počkat, oni možná dělají nějakou držbu. Takže takhle já na Minecraftu skoro jen stavím, ale ty mi přiděl práci, by the way, dobrý stavitel, jo, vím. OK, kabame. No, teďka je tam momentálně potřeba natěžit železo, protože není. A já to teda můžu na chvíli pustit, až teda to naskočí, teda tamto. Kárám, já se to třeba naučím. Mně to nepřipadá moc česky. Tak. Campground. Ježíš, takovou ráno, on do něj strká pytlikem. Co to je? Oh. Ahoj. Nemám světlici, ty veš.
Přebí to! Alane! Motorovi! Smrt motorovou pilou! Bože můj, tak tohle jsem fakt nečekal. Můžeš mi říkat karamel, už jo, jasně. Potvrdit. V pohodě. Třeba Bedvíkovi na YouTube říkám Béďo. Badgunovi říkám taky Béďo. Zduš, Krištofe. Vítej. Myslím, že by mohlo jít utíct, ne? Já potřebuji určitě tam nahoru. Mě hodně říkají karamelko, no, tak asi budeš sladký pro holky. SCP. SCP, co to je? Pište to buď celým a pak napište k tomu zkratku do závorky. A dávejte si pozor, ať vás to zbytečně nezabanuje za velkých moc písmen. Jo? Když se tam nechce, jako vůbec se mi tam nechce. Tak, server je online, já vám tam hodím, jo. Port je stejný, budete to mít v chatu, tak si to tam někde, to je dočasná adresa zatím. Snad jsem to skopíroval. Tak. Má hamster.aternos.org. Tak. Máte to všude možně i na mixéru. No. Je potřeba těžit na hradě klidně dole v tom... Víte co, takhle by to asi nešlo. Tam se to špatně vysvětluje, já se to tady trošku poupravím, hodím tam snímání okna, snímání svého monitoru. Abyste... Pak seš viděli, co tím myslím, display capture. Tak. Miluju Minecraft, protože jsou tam ovečky, který mám rád. Tak. Já si to skopíruji samostatně. Tak. Zase tam nebudu mít svůj skin, nevím proč, ale to je dobrý. Jedna verze 1.12, no. Takže servery, pak mám tu dočasná IP adresa, port zůstává vážení stejný. Koukám, že tam zatím nikdo není. Jo, vidíte, funguje to, jo? Ale jde to, musíš dát ten port, musíš si nejdřív skopírovat adresu, hodit ji do adresy, do dočasný. Nejde mi to, to je hloupost, vážení. A jak to, že mi to jde, ha? Co? Já mám normální Minecraft koupený. A normální Pocket Edition nebo něco takového? Dobře. Tak já vám tam ještě na disk dám zobrazit svoji IP adresu, která se bude zobrazovat na pravou chvíli. Pak je IP. Ta stálá IP adresa. Tak. Možná, že bych ji měl kousek posunout vejš, ať se to tady nemele. Jo? Tak. Kdyby to nešlo, tak vám tu IP adresu nedávám. Já vám řeknu, co to a budu streamovat dál vlastně Alana, protože ho mám puštěnýho. Tak. Tady ta stěna. Jo, tady zůstane takhle, to můžete vystavět nahoru do stejné úrovně. Ale přemýšlím, a tady zůstane takhle, jak to je, jo. Tak.
Já bych to udělal, že... Počkej, já to rozpočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže tady 2 sloupy. Možná zkusit udělat z břízy. A... Pak co můžete odkopat, hlavně je musíte dodržovat do prčic. Teďka jsem... Difficult, peaceful. Tak, fuj. Pak tohle se musí dát pryč. Tady je kousek rozestavěnýho. Pak by se mohla udělat jakoby podlaha, ale tady je potřeba naházet ještě hlínu. Tady to zarovnat hlínou, já už hlínu tady u sebe nemám. Takže... Což je takové složitější. Počkej, nepadej. Tak, tady to musí jít pryč. Tečka. Já musím vyběhnout zase nahoru. A tady nechci být moc dlouho. Když vám nepojde ta dočasná, dejte moji adresu. Aby měla být funkční. Ne, měla, ale je funkční po nějaké době, když já jsem aktivní na serveru. Koukám, že chtěli jste, abych to zapnul, ale nikdo tady není. Což je dobrý, že? Kromě mě. Mně to píše neplatná IP adresa. A jakou zkoušíš? Tu dočasnou teďka, co postnu? Takhle. Protože když odejdu, tak do 5 minut se ten server uspí zase, že jo? Jo, tady se pak musí vyřešit taky to poschodí nějak. Ale to zatím se dělat nebude. Jak to tady vypadá. Tohle může se zrušit až tady, já nemám, mám krumpáč ještě? Mám krumpáč. A jak udělám, aby... A musíš se připojit, klidně tady můžeš avkovat. Tu dobu zůstane zapnutý, pokud tady je aspoň jeden hráč. Takhle to má Aternos. Je to kvůli bezpečnosti a vytížení serverama, aby neběželi zbytečně. Tamhle koukám ještě tabulka skla. Nazdar, Beďo. Samozřejmě, neboj se, Já teďka čekám, až oni se připojí, protože nezvládnou se připojit. Takže já vám to ukážu, že to fakt funguje. Podívejte se, dával jsem tam tu IP adresu, možná dáváte špatně port, jo, tak 8 minut. A... Jo. Se dočti. Jo, vidíte? Moje stálá IP adresa, teďka tam vlastně dejte moji stálou IP adresu, co vidíte. Teď můžu pokračovat v Falanovi. Dočasná už nebude fungovat, podle mě. Tak funguje taky. A ty máš jiný Minecraft? Já mám Windows Pocket Edition. Jestli máš Javu, tak to je jasný, že se sem nenapojíš, no. Karamel. Tak. Musíš napsat, já Javu nemám. Java je k ničemu. Pro mě. Je to škoda, no. Tak. Teďka funguje moje IP adresa, co máte zobrazenou. Pokud mety chceš hrát, tak máš na to 5 minut. Můžeš hrát na Xboxu můžeš hrát na Android mobilu, prostě na mobilním zařízení, můžeš hrát na počítači. Ach jo. Toť všecko, já se tam teda sice napojím, ať se vám prodlouží čas, máte na to, až se tam napojím, tak máte znova celých 5 minut. Tak. Pak už to zapínat nebudu, protože teďka jsem se zdržel, jo? No. Tohle to celé může jít pryč. Prostě. Já vám tady vyznačím ze spoda.
Tohle, jo? Ne tohle. No, já se tam nedostanu. Sem. Tak. Že prostě tady, jak jsem dal kostičku, tady se bude pokračovat tohle celý, půjde levá strana pryč, jo? Tady, co je to oseknutý. Pokud se sem stihnete někdo napojit, ovšem. Tak. Jo. Já mám ještě pousnutou svoji, dám vám k tomu ten port. Tady máte port. Pokud máte Javu, máte bohužel smůlu. Tak. A já si to tady přenastavím. Ty pak seš. To pak, Mety, to nestihneš napsat? Já vám říkal už minule, že si tady máte přidat server. Jo. Aby... Teda ne, tady. Přidat server, napsat si tam dočasná, dát tam IP adresu, co vám vždycky dávám do chatu. A... Jo, vidíte? Moje stálá IP adresa, to máte teďka v chatu dočasná, i když se vám tam ukazuje červený puntík, jo. Tak by měla fungovat ještě taky. No. Já tam sice, dejme tomu, budu, ale o to bude možná větší vytížení, jo. Jdu hrát Alana Wakea. Takže kde pak je tady? Tak. IP adresu vám skryju, ať se tam neplete. Ale musím si stlumit, ať mi to tam nehází tu. Mít hru. Jo. Přece nechci nějaký tento, no. Audio. Tak si napište, poznamenejte. Že jsem tam měl 76 zvuk. Chybí mi 4 odběratele. Jo, fakt? No to je, jak by se to řeklo, no. To je zvláštní, no. To je zvláštní prostě, to je zvláštní. Oni přijdou. Tak. Jdeme se věnovat dále, já se musím dostat tady dále. Já vám to dostatečně dobře vysvětlil, tak. Jo, když nejsou, tak zaprší a budou. Tam moc nechce. Bych na tebe hodil granát, vole. Tak, tyhle bych měl z krku. Dělej, hoď tu světlici, teď musím mít světlici, ne? Nebaví, jo, protože nevíte, jsem dodělal scénář na ten speciál. No vidíš to. Je tak, když, hele, tady jsem si nevšiml, že je něco. A že nikdy streamuju jednu hru, nemůžu být na 2 místech zároveň, pochopte to. Druhý září vyjde, fajn. Tak kde mě to? Neříkejte, že jsem tak... Ne, nejsem daleko. Do zadku, ano, přesně. To jsem měl taky, já jsem měl třeba na 600, jestli se nepletu, nebo 650. Dodělal jsem to a už jsem měl nějakých odběratelů, kolik? Počkej, bychom nevzali tu další. Alane, ty jsi čáku. Tady byla jenom jedna světlice. Lol. No a měl jsem nějakých... Nevím, jestli... o 50 míň.
To bylo jen tak lofous, já jsem mu málem zdrhnul, že jo? Tak pojďte. Ježkovi oči, dělej! Dělej! Pojď! No, fakt vážně, no. Opakovat to, to je trošku takové, no. Je to zvláštní. Ano. Řekneme, že je to velice zvláštní. Jedeme do toho trdlýho bootcampu. Tamhle budu v bezpečí. Relativní bezpečí. Tak žvejku. O! Péďa mi volá. Barry? Ow! The porch is covered with birds. They've got all Hitchcock on me. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just Zůstaň make sure schovaná. you keep the lights on. A hlavně pod světlem je největší tma. Jo? Žádný náboje. Takže jeho žena zatím je ještě naživu, protože vlastně nějaký pachatel jí chce zabít. Je Alan Wake na PS? Myslím, že jo, ale nejsem si jistý. Nějaký díl, jestli se nepletu, tak byl na PS3, ale na PS4 nevím, se schválně jukni. No, to byl krátký rozhovor. I still had to reach Barry at the Kofí, cabin, další, but at jo, jenom least co se I was napiju, out of the mám woods. kafe. Massageizers. Už si... Já tam avkuju, nevím jestli tam jakože to. Měl bych tam bejt. Jo, už seš na Minecraftu. Dobře, tak já tam nemusím bejt. A já jsem tam vyznačil, co je potřeba. No, podívej se, určitě, já bych řekl, že bude, ale nevím, na PlayStationu 3 podle mě je, jo, tenhle ten určitě. A jestli máš Epic, což máš, tak pokud to tam měli v PS Store nebo přes Epic, tak tady to hraju přes Epic, tak teoreticky by to mělo fungovat, ale nevím, jestli si to stihnou claimnout. To jsou jenom asi, jo, nemůžu to potvrdit, ale byl zadarmo. Dobře, v pohodě. Tak. Já se jdu věnovat zase dále. Tak PS4 jsem nenašel. To je škody. Neříkej mi, že taky neexistuje nějaký emulátor na PS4, jakože pustíš počítačovou hru, nějaký program. Ježíš, to už jsem zas tady. Tady přece zemřel... Ne, to není ono. I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Budu rychlej. Najdi klíč od garáže. Garáže! Vrana se mě nebojí. Víte, kde bude? Zastrčený za mým uchem ten klíč, jo? A? Tady jsou tlustý paní. Těm to vadit nebude. Dobrý den, přišla vám uklizačka. Rifle? Já budu mít snipu, nebo co? I had to find the key to the garage. No, tady klíč od garáže není. Protože to je dámský, tak tady nemají žádný záchodky, oni tady asi... No, to nechám na vás, to si domyslete. To asi, jak bych to řekl, dělají do velké díry. Jo, to víš, jo. Bude na pánským, to jasný. Jo. Checkpoint, super. No jasně. Už je to kusy vem.
A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. No. Hrajem příběh. Fuck! Jsem, ale jdu fakt streamovat Shadow of War. Jo, Shadow of War jsem hrál, mě to bavilo, ale pak jako když je nezabiješ, tak oni tě zabijou. Ne, počkej, to je Tomb Raider, že jo? Já si to pletu s těma a s trollama. Hobiti a tak. OK, v pohodě. Tak jedeme za Berrym zpátky. Berry! Borůvky! Pražený! Tento rok nebyly. To je škoda. Jak bych si udělal velký rito a čistý borůvky. Krásně velký. Včera se potkal Fandu, proto stream nebyl. Mám tam vstoupit? Nebo vystoupit? Vystoupíme do auta. Ach no. Pardon? Já jedu poprvé. Já vzduš zatím. Tady je mlha přede mnou. No nevím, jestli mám vystoupit. Oh, party. Ježišmarja, to se tak divně ovládá. Aspoň pro mě. Zítra nemůžeš. Ale můžu je snipit. Vážení, když nebudete moc, nevadí, se nic neděje, tak jako není jenom ten mety. Oni mi otevřeli, počkat, otevřeli, co to melu. Sheriffovo auto. Tady už nic dalšího určitě nebude. Jinak moc krát děkuji, 8 palců nebo 9 bylo na Minecraftu. Zabijete autem, to je dobrý. OK. Já jedu kam? Sem asi, že jo. Oh. Jdeš blbě na sere. Jdeš blbě. Pardon, paní. I když máte helmu. Zvláštně, jak se sem člověk lehce vrátí, že? Ale dejte mi do ruky auto a já budu spokojený. Tak já se tam nakonec stejně dostanu. Ale kudy? Co to je? Ne! Ne, vážně. Jo. Co tady? To? Že bych byl u Barryho už. Že ne. To je pekelná cesta.
Hele, checkpoint, teď to nemusím znova. Auto je docela v kelu. Ale ne, žvejku, pojď. Nějaký schody dolů. Co tady bude? Asi nic. Možná, že by tady mohla být nějaká stránka z knihy, ale nejspíš ne. Teď Macek může jít taky třeba Minecraft. Můžete těžit, je tam spousta věcí, co můžete dělat. Nebo zarovnávat plochu, tam u slepičárny dozadu je to potřeba rozšířit, zarovnat to do stejné výšky, jak jsem vám včera ukazoval, tak já už bych měl být na místě. Takže jako jo, já se podívám, jestli tady něco není dalšího. Konzerva. Jo. Počkat, tady byly vlastně náboje, že jo? Já se můžu se do toho dopustit, jo? Jsou tady. Jenom 8 se do toho vejde. To přebít. Brokovnici nemám, to je škody. Dobrá. Perry, jdeme za tebou. Ty dveře otevřu. Jaj. Dobře. Víš, Žmety, když tě to nebaví beze mě, protože masér tam staví. Jo, mám slušný stavby, akorát občas to trošku skopám, pak to musím poupravit, je to tak, no. Mám zrbau. O, pozor, oni se mi neotevřeli dveře, já jsem normálně jak duch prošel. Okay, ale kde budeš? Perry, kde jsi? Tady nejsi, že ne? Prdelkou otvíráme. Jo, tady to přece vlastně rozbili. Šerif stanice. Tu nic není. Tak mám jet ještě vejš. Až tam nahoře. Mi řekněte, jak já se tam mám dostat. Po silnici to nepůjde. No já nastoupím do auta, uvidím, co se stane. Aha, tamhle je cesta. Jo, jedno prkno a ono vás to zastaví. Hele, tady jsem nebyl. Aha. Jo, Masar vaří, jo, jídlo, kdybyste náhodou nevěděli pro celý sklad. Like coffee. Tak. Tady to máme všecko. A tudy mám projet jak? Už musím pěšky. Se nechce pěšky. Co? Nejsou vrány. Pick up. Si. Fuj, co to je za hnus? Světlice, to jsem dlouho neměl. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Čelíš do tmy a bude po nich, ok. Ha! Křídla nemají a jsou super. Já si počkám, až půjdou no oni nepůjdou dohromady, že jo? Počkat, já vám dám. Lepší než ty světlice. Nejze, nevezmes.
Jak to se to nevezme? Pošetřím ještě radši. Tak. Super. Přebat nemusím. Halo? Bad Gun Show. the kidnapper. Čau, masére. Hele, prosím tě, streamuju Shadow of War, jo. You deliver the manuscript and you can have Pohodě. your woman back. Simple Kde as se that. teďka nacházíš? No, snažím se dostat domů, víš? Listen, Abych to stihnul. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done. I need a week. Ne, žádný další víkend. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. Jo, You bring the Ježíš, manuscript. dělej, they'll get you ale... right. If not, well, Je dlouhý rozhovor, vážení. Yes, yes, I get you. Tak. Proč to musí být až nahoře? Proč to nemůže být ve sklepě? Barry had talked about birds. Kurva, co tam je těch vrán? Viděli jste horor vrána? Já ne. Nevím, na co tady je auto, když nemůžu... Nazdar. Vzduš, Kingu. Vítej. Oho, ho, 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 ho. Máme 2 náboje, jo, ho, ho. Tak. Vracíme se za Perim. Ty kráso. Al! Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. Tohle není These birds normální. are weird. Jak se tam mám dostat? Okej, to musím obejít, nebo co? Je se tu vůbec nelíbí! Pojďte, vrány. Hraje jak mouchy. Co máš PC za komponenty? Máš je vypsaný většinou buď v popisku, nebo přímo na mém channelu. 32 GB mám ramku, a mám 4 GB grafickou kartu, 5kový procesor a 3,5 v turbu. Tak asi. No a 2,5 tera nebo možná víc celkově s diskama. Ich musím zbavit. Al, make them go away, please! Už mě pustíš dovnitř, ne? Rány jedny. Goddamn horrible situation is at a mountain. Jich je nějak moc? Kde jsou? Volejte, ať můžu dovnitř. No možná... Aha, já třeba můžu... Kurdě! Kurdě! Ne! Au! Ty vráno jedna. Už mě dovnitř, ne? Barry, you can open the door. Otevři ty zaprděný dveře, dělej. Hey, Al. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. Psychiatrická epizoda, okay. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. Nemůže psát, chudák, no.
For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. You and Mr. Wake To je nějaká zvolená ta I live in osoba. the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. I know. See you soon. Have a great day. Hope you come back soon. Jo, kečupový Welcome protlaky. to your V konzervách. Velice výborně. Vážení, teďka tam je hudba, proto jsem tam dal něco od sebe. Wake. Alice has been kidnapped. Alice, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can, pardon, já se omlouvám. Rapapa, beatbox. Tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. So dark. Deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Ronsom, epizoda How the hell did she- Ronsom. Manuscript anyway. I don't know. She's resourceful. I told you were too hard. Help you folks? Name's Jednou Randolph. chcete I'm to, the jednou manager. to. To už to máš šmety Works as a hotový? waitress down at the diner. Úplně show, ne? Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Pane manažero, nebo co tady chceš? Randolfe? Randolfe? Okay. Tak pojď, dělej ty šulinku. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an Chodí island jako there owned by a tučňák guy called Thomas z ledničky. Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the Tak place se came do to be šouře, já called nevím kam mám Diver's jít, Island. jako. But the volcano under the lake erupted in Moc 1970, kecáte. and Zane went down with the island. Tak, kam jsi šel? Yeah, how about that? It was there in the Ah, morning. lodička as if it had fallen na from the jezeru. sky. But it would take a tornado to lift Nebo na something like Labe. that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. No a co s ním mám dělat? Můžu se nacpat. Ježíš, kam jdeš? Hele, párky. Randyho hot dogy, to je prý pejsci. Randy, ty seš ale hovátko. Vážně. Nebojte, samozřejmě Mety, do kolika můžeš hrát, to určitě tady je branka, nebo co to tady máš? Maria, pust mě tam, ne. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Na těch horách není vážně zima. Sure, Dělej. Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in the Ty dark. se chlastá Probably věčně. stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were To tam written by je. Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag To lady. víš, že jo. What, the lamp lady?
Tak já si tipnu, já jsem to nehrál. Řekl bych, že jdeme k tomuhle baráku. Nebo kam jdeš? Máš popelnici tu, Rose? Bože. Tak dělej, pajdáku. Randall, dělej, pohni. Ty i tuleň je rychlejší, než seš ty. Promluv si s Rose. Hello, Rose. Já můžu hrát tak půl hoďky. OK, vážení, já oddělám tady tu scénu, ať si s ní pokecá. Minecraft mám zaplay, takže já tam na chvilku pak běhnu. Oh dear, Mr. Wake, I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh yes. Ano, prosím. Yes. Please come in. Tady tam někdo ovládá. Hey, to je suprový kafe. Takový jsem nikdy nepil. Rose, není ti něco. My manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry? She doesn't have anything. Yeah, hey, what's... Mně se chce spát. Prášky na spaní. Barry! What? Co je to? Moc cukru jste si dali, hoši. Koukaj, pána. Jo, ale takhle se divně dívat pod sukni, prostáci. My barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Dívej se do světla. Probuď se. A? Vítejte zpátky na svět. Co tam dělá ve svém pokoji? Nevím, jestli vlastně měl jí pak děcko, nebo to je u někoho jiného, je to u ty Rose, nebo co? Odejdi. Ne, podívej se. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. Svok, protože prožívám tu knihu. Tam je normální spisovatel. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Okay. Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter. Mám odsaď odejít, nebo ne? Would you like to hear today's special? Si jo. My gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. OK, já to takhle si pozastavím a půjdeme na chvíli Minecraft, co budu ho snímat zase přes obrazovku, takže vážení. Na půl hodinky, ať se tam něco zase udělá, když už je to puštěný, kde pak to máme. Tak. No. Tak, jsem tady. Ještě si to tady skrém. Tak. Ahoj, ahoj. Doufám, že jste toho moc neudělali. Já jdu ze zhora, Mety. Jo. Tak to tam naznačím.
Tak ještě budu pokračovat v Alanovi, abych se tam někam pohnul v té 3. epizodě. A to tady asi ze zhora moc neuvidím, co? Okay. Trošku vedle. Já jsem si vypnul zvuk. 76, že? Hudbu dáme na 16, 18. Kde to je? Kde jsem to chtěl? Ups! Jo, tady. To mám. To je všecko pryč. Ten beacon tady necháme zatím. Už se zdržovat nebudu. Tak. Tamhle to je potřeba taky sundat, jako. Tam se nedostanu. Makáme jak šroubování. O, málem si spadnu. A já jsem v pastci skoro. Tady tu plošinu si tady zatím necháme, aby jsme mohli chodit tam a zpátky. Dojde za chvíli klupáč. Jo, to jsem chtěl. Přesně to jsem potřeboval. Tak. Ty slimy bych měl vyndat, co? Taky mělší, hodný. Tohle pryč. Ne, tamhle to pryč. Já se tam musím dostat ze zhora zase. Už modlaná pecka, to je hodně starý. Ode mě. Takže do 2:30 a pak zase pokračuji v Alanovi, jo? Je možné, že se stream zase rozsekne, ale... Pak dáme Alana půl hodiny. Ono to bylo, tohle jsem říkal, že půjde taky pryč, že jo? How about drugs? An instrument everybody loves. Nedosáhnu. An instrument everybody loves. How about drugs? An instrument everybody loves. How about drugs? An instrument everybody loves. Jo. Je. Já nemám už, jo. No to je pech. Jo, mám tady. Au! No teďka je to na kýbl, jo. Já jsem to ještě označoval. Tady ze zhora totiž není vidět, že jo. Okay, nejbližší stůl.
Star Pepe, vítej. Je půl hodina Minecraftu, jinak samozřejmě Alan Wake. Musím udělat krumpáč. Abych se tady na hradním zámku vlastně pohnul. How about drums? An instrument everybody loves. Down. How about drums? An instrument everybody loves. Je pracovitý. How about drums? How about drums? No, já jsem si mít podívat ze spoda. Já jsem si mít ze spoda podívat, jak to tam vůbec vypadá. Abych neodstranil, co potřebujeme. Jo, tohle to půjde pryč ještě, jo. Já nemám krumpáč, já mám sekíru. Dáš srandu? Jak dneska ještě asi bude Franta, ale ne v tomhle streamu. Taky bude Dauntless, nejspíš. Aby toho bylo víc a měli jste na co koukat. To sklo tam mohl někdo sundat, jo. To šel. Takže teď to uděláme delší. Hop. Tak, paráda. Zlatý oči po dědečkovi. Malá mořská víla. Tak. Jo. Já jsem říkal, že to je. Je to tam vidět. Tady nevidím. To je kelu. Za chvíli bude pryč. Ale zlaté jede, vážení. Pickaxe. OK, no běž. No, sice jede dobře, ale za chvíli bude v trapu. Jo, tamhle už to vidím. Tady to by mělo být, jo.
No je to zlato. Zlatý. Nic. Je to zarovná mi, no. Kameny vydrží víc, to je jasný, jo. To prčic. Všecko zatím? A ještě tady. Já musím vzít to sklo, mě tam provokuje. Čekat. To děláme takhle. Pojď. Když se dostanu zase nahoru. Tady budou muset se dát lucerny, že jo? Ne. Co se děláš? Mám ještě? Nemám. Nevadí, ale bude. Jsem mohl chyt polešení, že jo? Dělám tím, když nemůžu dělat ruče. I tady byl. Tak, paráda. Jo, tady už nám nic nebrání. Jo. Je dobře. Ty už jdeš? A já jsem přečetl něco špatně. Okay, v pohodě. Tak. Musíš vyjet z polešení, nebo zruš lešení, Mety. Já mám ještě, neboj. Vem si to. Jak si jo. Je dobrý, že udělali, že vlastně ty itemy prostě plavou na ty hladině. Měli tady i bucket, ale já nevím, kde je, tyjo. Ten čas letí. Tady u nějaký ty vlastní divný show, že bych chtěl udělat jenom flow, že bych tady chtěl udělat něco a Ty málem se spadnu. Nezapomeňte napsat. Ale to vůbec nevadí, je to akorát, že mě to naladí. Ahoj lidi, děkuju, že přijdete. Ahoj. Ahoj, ahoj. Remake Falalala? To neznáte určitě, to mám na Soundcloudu taky. Trošku zesílím.
Venku se dělá pěkně, vypadalo, že bude pršet. Prší u vás, co? U nás ne, je potřeba všude voda, že jo? Ne, ty za chvíli se tam nedostaneš, akorát potom, po lešení. No mít železný, jak by to šlo dost rychleji, no. A to kopání tohle stačí, tyhle. Já jsem měl vlastně, včera jsem přemýšlel, že vytěžím ten redstone a nakonec jsem šel dělat tohle. Ach jo. Jo no. Pokud možná ještě se tak začnu tamhle stavět tu věž víc. Musíme to nějak propojit sem, aby to šlo dohromady. Tamhle to sundat taky. Dobrá, dobrá, běž pro železo. Víte, co mě tak napadlo, že pokud tady udělám něco jako ještě věž nebo nějak tak by tím ta řeka vlastně, kdyby, ježiš, já tam musím skočit, ale jak se sem to dostanu. Já si vezmu pak lešení, protože bez lešení se sem nedostanem. Že by tady byl něco jako vodopád nebo nějak. Vidíme. A jak to bude vypadat, ještě zatím přesně nevím. Jako vím, ale ne že by extra. Vylez nahoru. Tohle jsem dělal v roce 2017, to 2 roky už starý, to je co? Počkej, mám lopatku ještě. Tak pojď, já tamhle půjdu dodělat plochu. Ale ne, takhle ne. Pleteš si materiál na sebe. Bylo by dobré, kdyby přidali nějaký nábytek nebo něco takového, že jo. Tady zabloudil v tom. Jo. No. Co s tím, že? Kolik čeho mám málo?
No, to by mohlo jít. Ráda. To odříznem. No a tady to pak musím ještě domyslet. Ale pošuj. No. Tady. To udělám takto. Fuck! Co děláš? Ty jsi mě vylekal. Jo, dík. Lekl jsem se. Takhle. Takhle, jo, to by šlo. Já tady jsou... Aha. To bude trošku asi jinak. Nebo to udělám širší. Jo. To udělat takhle. Ahoj, Maxi. Jsi tu novej? Kouknul bys i na můj channel? Je to něco originálního, zasměješ se? Ale tak proč ne, že jo? Zeptal se slušně, jak bych mohl, no. Oh. Udělej kýbel. Pokud jsi aktivní, tak to má cenu, že jo, ale výjimečně. Tak takové věci se tu nepíšou nikde. Nesmí to být sprostý, jo, nesmíš tam mít komerční hudbu a tak, jinak se na to nepodívá. A proč tady píšu ještě, jo? Jo, tu hlínu použijem. Všechno. Takový jsou prostě pravidla. No. Já nemám plochy. Prčit, jak to. Dejme ty, běž na stranu, děkuju. Aspoň to tam jdu opravit. Tak utíkej, ale. Tak vážení, za chvíli a za 5-10 minut se zase vracím zpátky na Alana Wakea, jo. Abyste si
si nemysleli, tak jako říkat. A oni už to tady opravili, super. Já to tady ještě opravím. To upravím. Jestli je to vtipný, tak mě to pobaví, uvidíme. Au. To dáme takhle, je to zadělám. Skoro. A došly mě kostky, jak jo. Nemáš briky, že ne? Kdybys tam doházel tu stěnu. Tady je potřeba doházet ještě kus stěny, no. Vezmu odsaď. Já nemám místo. Jo. Kam jsem to šel placenout tam. Ne, děláš, kámo. No. Mety jak uhejbá. To je hezký. Jsem říkal, že to rozšířím. Ještě. Tak. Jo. Okay. Jak to tady provodíme? Kdyby... Došli. Ještě mám 2. Super. Jo. No, jdeme zase čutat. Já jsem říkal, že si jdu pro to lešení. Že se pro něj nebyl. Aby jsme se tam mohli dostat, jo. Nemuseli to pořád vybíhat nahoru. Dva tady. Tak. Kolik toho mám? Ty to asi stačit nahoru nebude, co? Ne. Škoda. Ještě chybí. Nevadí. To nevadí. Utíkej ale. Ne, to jsem nechtěl. To jsem fakt nechtěl. Počkej, kde mám? To byl krumpáč, to je... Jo, spektra. Tak. Tohle jsem chtěl. Lešení. Lešení. To jsem lešení. Tak. Krumpáček. Tady. Já bych mohl dát vypálit věc. Nebo ten koupel, pokud tady ještě máme nějaké huhly. Nemáme. Tady. Ať schoří. Držu nahoru.
Jedem. Padlo ti to? To je nemilý, no. To stane. Já dodělám vážení tohleto a pak se fakt jdu vrhnout na Alana, protože už mám trošku skluz a chci se dostat v té třetí epizodě ještě kus dál. Takže asi tak, no. Tak na věž se ještě dneska nedostanu. Není ani materiál. Udělal jsem, co jsem chtěl udělat. Udělal jsem i některé věci zase navíc. Takže asi tak, no. Tady pak musím vymyslet, jak to bude fungovat, aby to vytejkala voda. Že by to byla něco jako nádrž. Máme to taky domyslet, aby se to napojilo na tam tu plochu. Takže asi tak. A to lešení je fakt vynikající na tady ty věci. Žádnej kreativ, prostě když máte bambusové lešení, tak nemusíte používat. Já ho použiju teda jenom, abych se podíval, jestli tvar tak nějak zhruba sedí. A nebo kvůli hlíně, když nemáme dostatek hlíny. Když tady jakože některé věci fakt nechci měnit prostředí. Aspoň ne prozatím. Možná, že bych tohle mohl dělat tak ze dřeva. To není špatný nápad. Dělej. To mám v ruce. Ale na to si už udělám kříž, no. Au! Se to žere. Aby to se dělo. Jo. Alan Wake není multiplayer. To je single. Wake, Alan Wake. Není singláč, pojď. Teda je to singláč, ne multiplayer, tak. Takže asi takhle, no. Ty tam odzadu, prosím tě. No a tady by měla být taky asi jako prostě vodní, že jo, ale měl to sednout do toho, tady bude pak delší stěna, která se možná zcukne jakoby sem šikmo. Počkat, to bych udělal hloupost. A uvidí v průběhu, ještě se to stejně staví, bourá. Hlavně se bourá. Že mě nepodkopeš. Jo, super. Tak. Tady máme velice moc místa. To je jako když hrajete ty škvorky. No, teďka mety hurá do vody, promiň. Já taky půjdu. Je to. Já ten bambus se musí uklidit. Jsem tady vysázel, myslím jen tak. Ale... To dobrý, kdyby se dalo udělat, že vám to bude vyhánět vodu, jo? Že vlastně to nacucne a pak to teprve
Vystříkne, možná, že to funguje, ale spíš asi ne. Tak, máme ještě nějaký materiál? Dopavem. A já tady zkusím ještě... Ať dělat spodek, tohle půjde pryč. Briky, pumprlíky, ok. Házíme tohleto. Tak. Jo. No když já nemám ty další, že jo? A tady nám to trošku jako už zavání, no. Můžeš spadnout přímo na mě, že ne? Ale může být částečně zatím nad vodou, což je jedno. Tam vytváříš mety. A? Zbourej. No. Prostě lešení mi. Mně to určitě stačit nebude. A do prčic, tohle ne. Tak, paráda. Super. Super dupo. Super. Jaj, zas. Docházejí breky. Ta stone slabé. Dobrá. Dělal jsi tam výšku? Jo, super. Kula. Paráda. Jak to tady vypadá? Ale to bude dobrý. Jak ono se to dělalo? Ale tyhle já nechci. Jo, no. Zatím ne. Tohle tam sem. Pobloví taky ne. No. Takhle. My nemáme ten andezit, co u sebe. Kvarc. To nevadí, no. Tak ještě já se teda vrhnu na tu věž. Budu